Zdraví vás, syn, hrajete u Hearthstone! A pojďme se podívat na další balíček a určitě si dáme jednu hru. Takže. Open packs. A podíváme se na to. Takže otevřeme. Earthshock. Šaman. Co to znamená? Já se hned vrátím. Earthshock. A minion ten deal. Silence a minion. A ten dá silence a minion. Aha. Tak počkat, teď se nejsem úplně jistý. A že prej silence nějakého miniona a dá to do něj jeden damage. Silence znamená, že nebude moc hrát jedno kolo, aspoň si tak myslím. Battle cry. Dá 4 damage to himself. Cože? 4 damage to himself. Což znamená, že Blade Master má sice hodně života a velký útok, jenomže má to takovou špatnou podmínku, že dá 4 damage do sebe. Jenomže pokud máte třeba šamana, který má totem, který healuje, tak je to absolutně geniální karta pro to, ale trošku zbytečný. Nebo musíte být u sebe aspoň šamana. No, nebo třeba tuhle kartu vpravo. Restore 4. 4 heal to all minions. Circle of healing. Pro Priesta. Naprosto geniální pro Priesta. A podívejte se. A Power of the World. Choose one, give your minions +1/+1, anebo vyvolá pantera, který má útok 3 a životy 2. Skvělá karta. A pak tady máme Priestess of Elune. Elune je, to určitě znáte z Warcraftu. Battlecry. Sakryš. Dá 4 životy našemu hrdinovi. Tohle to si určitě nechat jako pojistku. Tady tu ženskou si člověk může vzít jako pojistku. Ale Blade Bastera bych si asi nevolil k sobě zatím. Takže hezké karty. Ždan. A my si dáme play a dáme si zase casual. Dáme play. Teď mi to samozřejmě najde nějakýho worst oponenta, který mě samozřejmě možná porazí. Záleží na kartách a na štěstí. Worthy opponent. Tak. Geroš Heroscreen. No. Kolikátej má level? To mě docela zajímalo. Tak, co se mi tady nebude hodit? Asi tady Gurubashi Berserker. Ten mi je docela začátku k ničemu. To už je lepší. Ty coin. Well played. Well played. Tenhle... On to vzdal hned začátku. Co to pro mě znamená? Že jsem vyhrál 33 a dostávám 10 goldů. Mount up a special reward of your third win. Získal bych ho ve World of Warcraft. Ale já si spíš užiju tady ty penízky, které se mi budou později hodit na další balíček. Bohužel tyto penízky teď už dostávat nebudu moc dostávat v casual. Ale mám daily quest, nebych se na něj pak mohl podívat. Daily quest mám, že mám dát 100 damage do nepřátelských hrdinů, což samozřejmě by bylo docela vhodný. Takže finding opponent. No, uvidíme. Vzal to docela brzo. Nevím, proč to vzdal, jestli dostal blbý karty, nebo worldly opponent. Samozřejmě musí mi to dát, protože
Zase jsem dostal jeho. Teď se nejsem jistý, jestli to je ten, co jsem předtím odpojil, nebo jak to s ním bylo. Ale vypadá to, že se snažím vymyslet, jaký si dá karty. Dalaran Mage by se mi hodil. Ale popravdě, co já s těmi kartama mám udělat? Fireball si nechám, to je jednoznačný plus do začátku. Ale s Dalaranem určitě nechci být. Tak, to jsem si pomohl. To jsem si pomohl teda. Teď nemůžu udělat vůbec nic, mám your turn. A mám karty, které vůbec nemůžu použít, takže čau, baby. On může na mě naútočit, jak chce. To je docela bída, že jsem teďko nemohl nic udělat. On taky nic neudělal. Tak já neudělám už vůbec nic. To je docela bída. Jo, vlastně mohl se použít Fireball, já jsem idiot. Tak. Teď mi to nedošlo, že vlastně můžu použít Fireball. A na co bych používal Fireball, když on má armor. Nesmysl. Použiju jednoho Archmage a... No my jsme týpci, no. My vůbec nekouzlíme. Ale teďko použiju Silvermoona Guardiana s Divine Shieldem. A nebo zjedím tady tu slepici v... Co pak, že to má? Hero summon minion which 3 or less attack give its charge. Charge? Hero summon a minion. Aha. Silvermoon shall not fall. Vypadá to, že mi bude útočit teďkon do tady ty ženský a tady tomu mu to dá charge, až si něco vyvolá. No. Ale co s tím, no? Takže Antonem, já stejně nemůžu to nic dělat. Takže bude útočit teoreticky dvakrát a ublíží mi tady mimo Silvermoon Guardianovi. Škoda, že se mu neobnovuje Divine Shield. Tazdingo! This first hit will take damage. Aha. Tazdingo! Že já musím zaútočit do Tazdinga. Ale já s ním udělám jednoduchý proces. Teda aspoň jsem si myslel, že jo. Já bych raději mohl použít Fireball. Asi to bude nejlepší možnost. Škoda, no. Ale zabiju je oba. Tak, to bylo rychlý kolo. Co teď? Má docela dost karet, týpek. To se mu musí nechat. Jeho armor mě vůbec nezajímá. Možná mi tady vykuchá tím armorem. Se mu povede. Já asi musím šetřit jednotky, no. Tak co udělá? Potřebuje manu. Udělá si něco šíleného. Já to pro mě v ovci a zabiju. Takže to je v pohodě. Pohodička. I když může být ještě něco nebezpečnějšího, ale tohle je nebezpečný dost. Mohl bych na to zaútočit tímhletím, ale proč? Můžu zaútočit tady do pána. Tak jsme si vyrovnaný, pojď. End turn. Nemám to ani zdaleka vyhraný, je to teprve začátek a má dost karet. Nevím, co od něj můžu čekat. Mitchell Owens. Tak, tahle ta špína, ježišmarja. Ještě něco vyvolá, tak dostane charge. Super, má charge, tady ten blbec. To je skvělý. Jej. Co s tímhle dementama budu muset udělat? No, tak všichni mají charge. To je nádhera. Třeba bych nějaký splash attack. Ale nemám ho tady. Já jsem říkal, že se mi něco bude hodit, nějaký ten splash. Dobře, takže od jednoho se postarám. Postarám se asi o tady toho. A udělám si jednoho tamtlýho tohle blbce.
Nebo si tady udělám... Vyvolám. Nebo... Tauntuje... Jak jsi zvolil tuhle tu jednotku, tak bych možná neprohloubil, jenomže mi dají tři ataky do tohle. Proč ne, uděláme si tady jednoho karaše. Moc mu neuberou, takže to je dobrá volba. Ten se aspoň nafídí. Ale už si musím dávat pozor na tohleto, jo? Má 7 ze 7. Já tady mám ještě v záloze jeden fireball, takže mu zničím jednu silnou jednotku. Tak co provede? No, teď nevíš, viď? Takže má church, tady ten dement. A docela mi ubere. Church ze 7, jo. To snad ne. Oh. Docela mi ubere. Jo, tenhle church nemá. Tak teď mám docela naprd kartičky. Musím mu zabít tady toho dementa, to je jasný. Tady udělám boara, aby zabil tady tohle. Tady si trošku nafíduju mistra Gurubashiho. No a... Jedna tu, ač útočí za chvíli, nebude mít karty, podívejte kolik karet máme a já ho zlikviduju za chvíli. Jestli pokud teda to přežiju. Je pravda, že teď dostávám nehorázně. Jenomže to se může změnit, já jako... Oje, obrat tady je rychlej, pokud ty máš karty, končíš, no, ale uvidíme, co za zajímavé karty on má. Akorát je střed ten church, co on měl. Tady tu jednotku prostě potřebuji už zabít nutně. No zase dostane church. Zase půjde do tohle. Snaží se mi zabít tady toho Gurubashiho, jestli mi ho nezabije. Tak mu radši hodím takovou pecku, že se s tou podělá. Dobrý. Načoudím mu pořádnou pecku. Můžou útočit, jo. Ne, on mě zabil. Co dostanu za kartu? No to by si měl něco dělat, kámo. Takže tady tam to vacího týpka. A pomoc přišla. Teď si můžeš zautočit tady do mýho parťáka. Mám tady jednoho Stormwinda a teďka podívejte, mám sice málo života, ale... Tohle chlápek nerozchodí, tohle ten cápek. No ta zdingo ti nepomůže. Zabije mi sice tohodle, ale to je tak asi jediná jeho možnost, co mi udělá. Přijde? Nepřijde o něj. Tyjo, on se mnou vyjebává. Doslova. Já potřebuji zabít tady toho týpka, už tě začínám opravdu vytáčet. Já potřebuji se zbavit. Víte co, teď já můžu vyvolat toho tolik. Že to nerozchodí. Kamaráde, jsem zvědavý, co uděláš proti tomuhle s dvouma kartama. Musel bys víc čeknout, co by je absolutně zničí, což si myslím, že nemáš. Tak jsem zvědavej. Tohle mu nepomůže. Přišel jsem o jednoho miniona. Zabiju mu tady toho idiota, konečně. Ale... This one's mine.
Přijdu o tady toho miniona, takže zabiju tohle. Zautočím na něj. Udělám si zase tady toho miniona. K tomu si udělám tohle týpka. A tohle. Tak, kamaráde, co proti tomu uděláš? S jednou kartou. To je teďka je trošku v kopru. Jestli nebude mít nějakou zaznačenou kartu, co mi zabije všechny miniony, tak je úplně čaunu. Co mám dohromady útok? 8, 10, 11, 13. Tady budu mít dalšího Earthmage. A karta mi ještě přijde. Opravdu nemá kartu. Restore healed. Takže svýho hlavního hrdinu. Pohýlu. A udělám si ještě Archmage. Tak. Tohle nedáš, kamaráde. Tak, a už jsi trošku out, máš jednu kartu. Máš dvě karty teď. Jsem zhravej, co si o dvou kartama vymyslíš. Dá si armor. Aha. Udělá si Murloka, no tak to ti nepomůže. A tak, počkat, jo. Etek! Utočí mi do tohohle, do svýho hrdiny. No, je pravda, že tomu asi taky moc nepomůže, no. Nevadí, jdem do něj. Zabiju Fargolem. A jdem do něj. A je po něm! Tak se mi to líbí, vítězství! Victory! Aha, za další tři výhry dostanu další 10 goldů. Takže je to takhle, každý tři výhry 10 goldů, koukám. Takže to není jen tak jako, že to je jenom jednou za den, je to pořád, což je dobře. Což se mi velmi líbí. Dostat damage to enemy heroes, 43 ze 100. Takže já se sama loučím a tohle byl další Hearthstone. A já si určitě dám zase někdy další díl, takže se mějte a doufám, že se vám líbí. Mějte se.